Tak, ahoj, dneska máme 23. Jsme upletli Vánočku a teď jdem sobě strom. Tak, letos to vypadá, že bude trošku hezčí než minula. Tady to vypadá teda trošku divně, ale z téhle strany vypadá docela hezky. Ten zvědavý, jak bude vypadat, až se upeče. Ještě ji necháme chvilku kynout. Asi jsem nejdřív měla nechat kynout a pak pomatlat, ale jsme ji pomatlali už, takže necháme ještě chvilku kynout a dáme zdobit ten strom. Jo. Tak, jdeme. Tak, dávala jsem... Funguje to? Na Instagramu dávala, jestli dáváte dřív světýlka nebo ozdoby. A asi 90% bylo, že dáváte první světýlka. Takže já asi bych tam taky prvně dala světýlka, protože pak nevím, jak to jako s těma ozdobama bych měla dělat. Takže tady máme teda 2 tašky a ještě vytáhneme. No, ještě vytáhneme ze zdola. Tohle? No, ten tam asi dát nebudeme. A tady máme špičku teda. Jo. Co tam udělala ta díla? Jaká díra? Co? Jaká Tam, díra? tam u té svíčky. Nevím. Co? Nevím. Protože se tam ta voda natekla. Nenatekla tam voda. A když to budeš ducha, tak je možný, že se nějaká potopí. To super, tahle moje odplula daleko. A to papičáka a ty ovičky odplul až ke ty tvojíš. No, ačko mojí, viď? Můžeš je posunout? Tam je zase pinknou. A zase pluju. A Tady máme cukroví. po vodičce plavou, po vodičce. Jdem papat večeři, viď? Máme tady víno. Ještě to moje, ještě to jablíčko. Jablíčko si pak rozkoríme. Zapálíme si 4 svíčky. Chceš se vyfotit? Takhle. A máme zaplý pelíšky. Tak a víno máme tady Robbie Bubble, jo? Kdybyste chtěli znát ročník a značku, tak je to tady výběrový růžový s barbínama. Tak. Chceš natočená, stačí natočit? Jo? Tak, já jdu nandat teďko salát. Tady máme, teda salát, jídlo jsem chtěla říct salát. Tady máme rajčátka a v troubě máme nuggetky. Ale ještě nůž na to jablíčko. Nezamáš si telefon. Ty teďka zvedne. Stoj, počkej, to si vyřídíme, říkám ti stoj. Až se uklidníš. Já se mám uklidnit. To ti prostě tě nedělej kostru. Dobře, ale přestaň, kde jsi. Já se nehejbám, protože mám. Ale ty se hejbá. To fakt nemá cenu, tak jsme se přece dohodli. Světím. A ne, ty mě otáčí hlavu a zeptáš u něčeho, kdo to nesmí dostat a jít. Nesmí. Se nesmí. Tak se staví se procházet, se staví a pak trčíme. Jsme na procházce. To je balé, A teď se rozčuluje, že se mi otočila hlavu, aby se podívala na nás. Jo, Na a světlo. to když se bát. No, a jsme venku a hledáme Ježíška. Koukáme na Ježíška. Pustili jsme prstavky a už jdeme domů. Skoro už jsme doma. Hele, koukej. Tam něco svítí. Jsou tam taky. Neříkej.
Teda. Asi byla hodná. Asi spala hodná. Asi už tady byl, viď? Yeah. No tak se sačkal lety. Je to krása. Tak ty se běž taky. No musíme se slíknout, pojď. Jo, tak jo. Tak jdeme se... Jo. Jo, jdeme se sundat bundu, jo? Jo. Tady není nic napsanýho. A všude musí být něco napsané. Není tady. Ukáž. No to je napsané pro Renču. Pro Renču. Jo? Taky to pak musíme dát někdy. No. No, A pro koho je tohle? tady je babička. Jo. No, tak budeme tady dávat A hromádky. co je tohle? Ukáž. Nevím. To je pro tebe. Tady je Jasmínka. A to jsem se psala. Ještě chci nějaký dálky. Modelína. Ty brďo. To jsem si psala, už si můžu ladnout. Melinka. No ale koukej, ona má asi čpitky. Vidíš to? No. No jo. Je, mináčku. No můžeš. Tak, no, co tam je? No to je taky asi pro tebe, dívej. Co to bude? Jaj. Je, to je pro babičku. Že to otevři. No, ukáž. Je, Tebe vidí? stavebnice nějaká. No. Moje. Ještě ty další dálky. No počkej, tak to dáme nějak tady na hromádku, ne? No. Pojď, vezmi tady to, ty kola na hromádku, jo. to dáme sem. Tohle. Tak, A ještě si tohle maličké. ukáž, co tam je? Tam je napsáno teta Lída. Tak to pak dovezem tetě Lídě. Co tohle? Tam je Jasmínka. To jsem si taky psala. Jo. A co to je? Ten knížka. Nějaká pohádka se ví? No. Teda. Ty pej. Tak to budeme číst? Před spínkem? Jo. A teď ty to dáme. Ukáž. Páťa, tam je napsaný Patrik. Jo. Tak to taky povezeme. Ukáž se u velkého děda. Tam je děda. Jo. No, co tady? Hele. Tady je Jasmínka. A tady je taky Jasmínka. Oba jsou pro tebe. Zase knížka. A o zvířátkách. No. No teda. Byl asi hodnej Ježíšek. No jo. To je taky pro mě. Mhm. A je taky napsáno. Zadáčo. To je nějaká hula. No, tak to můžeme spolu si zahrát. No. Teda. To je na figurky asi. Asi jo. A nějaká tuška tam je, vy. No. Ty. Tohle máš. Ukáž, tam je Nelinka. Pro Nelinku. Ukáž. Jasmínka. Co to tam klepe?
Domino. Co? Domino. No. Jo, domino. Ještě tohle. Ukaž. Tam je děda napsané. Děda zase. Mhm. Teď tohle. Tam je Jasmínka. Telefon! Neříkej. Wow. No pane bože, Ježíšek asi věděl, že se ti tam ten ztratil, víš? No. No Teď teda. tohle chci. No, hele, no tak ten je taky pro tebe. Můžeš mi to rozvázat? Asi nepůjde rozvázat. Asi musíš donést nůžky, hele. Nůžky Máš na stolečku, ne? moje. Jako taky dálky. Proč byly v obýváku dárky, kdy tam není stromeček? Podívej. Wow. No jo, Frozen a Elsa. Jo, tak. Teda Frozen. Elsa a Anna. No. Teď Ukáž. chci tohle. No, tak to je pro maminku. To je pro mě. Podíváme se. Já to dám. U tebe. Ty mi to vyndáš. A já to ještě ale Hedeček! Wow, ukáž. Se srdíčkem! No to je krásné. Vy? To tě přines. Jo. A co bude tady? Ukáž, co tam je. Kaše, no tak to je pro babičku. To je, nevindavej to. To dovezem babičce, jo? No to má tam asi všelijaký dobroty. Tak, ukaž ještě další tašku, co tam je. Ne, otvírej to. Tady, napsaný děda. Tak, a ještě jedna poslední. Ukaž, či to je? No tak to je asi moje. Podívej, tady mám knížky taky. Takhle. Jsem dostala taky knížky jako ty. No tak to je všechno. Tak co na to říkáš? Dobré. Je to dobrý? Jo? Jo. Já stíhám A co se ti líbí nejvíc? Jo. No. Co se ti nejvíc líbí za dárek? Mně se líbí zadálek všechny. Všechny. Jo. Tak to je krásný. Tak si s něčím budem hrát? Tak? Budem si s něčím hrát? Jo. Nebo si budem číst knížku? Tak? Nebo si budem číst knížku? Ne. Ne? Já chci si hrát. Teda, ta Madalína má fakt třpětky, dívejte. To je pecka. Ukaž. Superový to je. A ještě tam jsou takový 2 vykrajovačky. Motýlkový a srdíčkové. Nejde. Počkej. Tak. No, dobrý. Mám ti to otevřít? Jo.
Ale tady to je moc krásný odstín. Se podívat? Není, protože tohle není růžové. A jaký to je? To je bílé. To je růžové? Není. Je to růžové? Není. Ale proč to zavřela, když jsi to chtěla otevřít? Jo, protože už to nechci, budu pect perdičky a koláčky a ještě takový koblížky, víš to máš ráda přece koblížky. Já mám ráda koblíčky. No. Aha. Takže děkuju. Něco spadlo. Tohle, to nevadí, ale to nejde. Tak. Děkuji. A tohle co? Jo, ještě příbor tady máš. A co to je? Jo, víš to sníst. A co to je? Co to je? To je polívka se masíčkem a se obáčkou z těsta. Polívka. Příbor. Děkuju, dobře. Tak ahoj, máme 25. A co se mě teď stalo? Chtěla jsem vydat tady tu mísu z lednice sem, aby se povolil ten salát a nebyl takovej studený. A já jsem to měla přikrytý talířem místo pokličky, protože se to líp meje. A vypadlo mi to z ruky, celá ta mísa je s tím talířem a rozbilo se to. Píchala jsem si jeden střep do ruky a teď fakt jako nevím, jestli to má míst nebo ne. Jestli tam prostě jako takhle, když na to prostě koukám, tak nevypadá, že by v tom nějaký jako střepy byly, ale prostě je možné, že se tam můžou dostat fakt mikrostřepíčky, protože to je prostě skleněný talíř a jako nevím, prostě tolik salát a vyhodit to. Prostě nevím, ani třeba z toho nic být nemusí, no a prostě nemáme teď teda jako co jíst, když to vyhodím, protože tam mám teda jako uvařený ještě asi 4 brambory odendaný, protože se ne, asi smíce toho bude chutnat. A jinak jako mám ještě brambory, ale neuvařený, takže bych musela vařit brambory nebo něco. No takže prostě štěstí, no. Tady jsme si s Mínkou hráli teda tuhle tu hru, co docela nadlouho. Ale já vám ukážu, jak to vypadá vevnitř. Ono to vypadá fakt jak na tom obrázku. Že takhle. A tady je ta šipka, ale jediný ta šipka je takový divný, že ono to není jako úplně, buď je to jako vodný kus, ano, to takhle má být, že prostě to tam jako nedrží. A jako jak jinak by se to pak jako točilo, no. Takže jako asi to takhle má být, ale je to takový, že prostě to blbě uděláte a vypadne to. Jinak ty figurky se taky trošku blbě drží, jsou takový jakoby jenom kuželkovitý, jiný jsou jako, že tam mají ten, takže to tak vydrží, ale ty kartičky jsou dost super. Jsou tam ty úkoly super. Až bude umět číst a tak, to bude lepší. Teď to hrajeme s takovou dětštější verzí, že jí řeknu, co to je panenka nebo robot například a pak jí řeknu, jak se to říká anglicky. Takže to úplně, je to hezký. Jsem z toho nadšená. Proč, ale... Co, ukazuju to. A proč je to začátek? No mě to. Počkej, ještě tady máme návod. No a teď jsme chtěli hrát právě to domino a říkám, že si zahrajeme domino a pak se najíme, no. A teď mi to vypadlo. Je to teda taková blbost, ale jsem to celkem špatná. Jsem nějaká... Chceš, aby to bylo zavřené, tak zavřené to bude. A jsem to taková špatná, jsem taková unavená, úplně tím bez síly. Já nevím. No, takže jdu to zamést. Začala jsem to zametat a říkám, jo, to musím natočit, co se mně stalo. Takže to jdu do uklidat, nikdo z nás nic nepíchne do nohy. Asi to i vytřu, prostě uklidím a dám asi vařit brambory, no, co se dá dělat. Počkej.
Tak a to... Já jsem teď na řadě. Já mám tady. A já jsem na řadě. Já jsem ti to ukázala. No, tak hele. To dám teda. Já mám tam tohle také bílý. Tak to dej sem, to bílý. Ale já chci zelený. No na zelený už tam nemáš místo. A máme tak obří karty, že se nám to ani na stůl nevejde. No tam se to už nevejde. Tak to dej sem. Mám to tam dát? No, ale takhle, že jo. No, ale tam je žlutá pak. No, ale to se nedotýká, to můžeš tak udělat. No hele, a já mám žlutou. Kaštičku. No jo, jsi vyhrála, já mám 2 ještě. Tak počkej. Tady máme 5. No a ty máš 2 6. A máš smůlu, protože tam už se to nevejde. Tak tady dáme tohle. No a ty to jakože dáváš tamhle a já tady mám ještě 2. Hele, tak to dáme sem. To dáme sem a sem dáš 6. Je to. No jo, ale mám 2. A podáš mi? Ne. No tady se dá. A máme Tada! Máme hotovo. Takové obří to je. Asi bychom měli jít na zem. Já chci teďka zvířátka. Zvířátka. Tohle je stejný, podívej. No jo. Tak to jsem zvědavá na zvířátka. Ono patří tady. To nepatří tady. A to tenhle. Já nevím. Co, kde patří tenhle veliký? A máme poskládáno. Jupi. Jak se vestou na plast? Cože? Jsem chtěla vestou na plastilku. Ti mám plesknout s druhou? Co? Mám ti dát druhou na plesknutí? Jo.